Já vás zdravím, můj nickname je Krux a vítejte u našeho dalšího dílu na hru Assassin's Creed Brotherhood. Naposledy jsme skončili před tímhletím úkolem, kde na nás už čeká Bartoloměj a je to ten úkol, kde jakoby budeme infiltrovat ten jeho. Bring me a suit of that perverted armor. You are not wearing one. What? It is part of the plan. You surrender to us, we are bringing you to the Baron. Ah, yes. Then what? Your men attack on my signal. Bene! Go change into costume. Don approaches. Pěkný. Get into formation! Takže vidíte to sami, tady jsme se zas trošku zapojili do plánu, takže naposledy to zbroj, to je hnusný. Kde jakoby minulý díl jsme scháněli tyhle ty zbroje, aby se ty jeho muži mohli převlíknout. A my jsme mohli odvíst jakoby toho Bartoloměje jako zajetce a dostat se k ním do pevnosti. Takže to je všechno, co nás čeká teďkon. Musíme doprovodit. Trošku divně je, že teda ani jeden z nich nemá helmu a přitom jejich vojáci je mývají, že jo, takže. Dělej, dokud leží. Co, jsem tam někoho zabil přes stěnu, jo. Nazdar, vole, já se s tebou tady srát nebudu. Ježíš, já trefil ten. Tohle to úplně snáším, tady je strašně lidí. Nazdar. Ježíš Maria, proč jsou tak daleko ty saláti? No, oni dojdou pomalu, já aspoň tady zabiju tyhle ty cíle, které potřebuju sejmout. Aby jsme se mohli dostat dál, že jo. Ty vole, když se počítali, že nás nesmí odhalit francouzští vojáci a ne tyhle cty, ty vole. No nic, tak znova no. Není dostatek šípů. Trvalo to, než jsem to přeměnil na pistolku. Tak nejdřív ty tři týsky vystřílíme těma klasickýma, nebo klasickýma prostě pistolkou a pojď, ale ty utíkej tam. To jsou takový imbecilové. Mě by zajímalo, co tam takovou dobu dělají, ty vole, že jim to trvá, než se přesunou od jednoho místa k druhému, ty vole. A čekat, a čekat, a čekat kvůli takovýmhle blbečkům, ne? No. Hovada, co tady dělají, ty vole? Hrozný. Paka, ty vole, opravdu, že jo. A já tady prostě budu teďkon čekat. Desynchronizace. Damn. A kvůli tomu, že prostě člověk na ně čeká, že jo. Kdybych nečekal, tak tady toho blbce jednoho sejmu, což tam vycházel z té zahrádky. Potom sejmu to na střeše a tohohle blbou na nějak zmáknu. A vůbec bych se s tím nějak jakoby nemusel zdržovat, že jo.
Koukejte tam vypadnout. Ty taky pal do hajzdu. Co tady děláš, Negře? Padejte. Co tady, že jo, teďkon? Tady to bude půl dne. Jako nevím, co tady mám dělat. Jo, on sem zase jde. No, to není špatný. Sponže tak, tyhle. Cesare and the Baron seem to have a different style. There will come a day in which men no longer cheat each other. And on that day, we will see what mankind is truly capable of. I have heard that before. It is something your Je to teda jako jist trošku srabácky, že to takhle odstřelujeme, jo, ale... Tak ho targetní. Pohoda, aspoň že tak. Oni už jsou tady stejně. No. Tak ještě poslední tři. Blbouni. Tam... Dělej. Dobrý. Jsme byli poslední. A tak ho prohledáme, jestli něco bude mít. Jet. Ty vole, zrovna to, co nepotřebuji. Ještě tady byl blboun. Jo, měl aspoň náboje. Ne, nikam ho tahat nebudem, joudu. Jenom vošacu, jestli něco nemá. Jet. Zase jet. Vlastně kapitán půl vepředu, sáti. Kam tady doleva? Jo. No a dáme jsou frantíci, jak vlevo. Saláti, veprostřed pojďte, nemáte tvé cestu jak kráva. Vouchli po trávě. You have no business here. Nazdar. Oh. Que venez-vous faire ici? Mes soldats, conjuis le capitaine italien à son excellence, le baron. Il vous se rend. What part of France are you from? Montréal! Open the gate! Pěkný. There were a couple of French girls in Firenze. Tak jo, dáme si radši normální meč. To za chvilku dojde. Hele, symbol tajnej. Kde? Kde? Kde tady přece musí být, ne? Ještě si vlastně musíme dostat sem. Jo, paráda. No, tak jo. Kam teď? Asi ne, tam bych řekl. Musíme vstane. Asi tady. Jo, mají takových keců. Ještě nevidí, že to je jenom jako. Zalátí. Za chup, to teda bude překvápko. Ještě? Ještě jdem? Tak ne? General Dalviano, it seems that you have seen the light. Enough of your crap! Release my wife! Such entitlement from a man born with nothing to his name. No. Mine is worth its currency. Unlike yours, which is counterfeit. How dare you?
You think that commanding an army grants you nobility? Nobility comes from fighting beside your soldiers, not kidnapping a woman to cheat your way out of battle! Why don't you grow up, Air, and release my wife?! You savages never learn. Takhle si stoupnu sem. Fuj. Blá synchronizace. Yes. You have to save my wife. Take the rooftop. No jo, neboj se. Tak ukáž, dokončí ten minut. A jo, to jo, 5 minut, to je času, zmákneme za minutu. No kam, tam. Aha, tak to jsem rád, tady ta mise mě... Úplně poprvé, když jsem to smažil, tak tady ta mise mě taky zaseknu. Hrozný. Tak, pálíme teda za tím blbounem. Tak, ježiš, co to mělo být za kameru. Tak jo. Ha, saláti. Jo, ty skopy má, já úplně miluju, to s tím kopím se dá takový perfektní komba. A jo. To není pitný. Vždyť má stejně jenom jeden náboj, jak nevím, proč se schovává. Tak jo. Takhle. Už by nás vidět neměl. Teďkom potřebujeme se zbavit tamhle toho. Tak to má smůlu, salát. Protože jsme dostali. I only wanted respect. To má smůlu. Respect is earned, not inherited or purchased. Perhaps you are right. I need more time. To tak to nedostaneš, kamaráde. Si pari nella morte. Requiescat in pace. No, byl na špatné straně. Tak taky za to zaplatil. Patří mu to. Pantasileia! A ty mě teďko dáš 10 000 za to, že jsem zachránil. Aspoň ty obrácena, ne? But you rescued me. Ezio came up with a brilliant plan. I did not. It was all your husband's idea. It was? You are my prince. Now I better earn that title. You will. Thank you. Co, to mě jenom popálcá promění za to, co jsem pro něj teďkom udělal. To je máslo. Rychle, než se načne sekvence. Tak. Ještě tady. Pojď. Krása, jo, stihli jsme to. To získá portrét pro te Lavois, myslím, takhle asi, že jo. I když on tu bude mít stejně nějaký ten frantický přízvuk, takže jsem to stejně jakoby nevyslovil úplně správně, ale to je jedno. No, poškozená zbroj, ještě žádnou poškozenou nemáme. Ježišmarja. Mě zajímalo, kde nás to načte. Ne, tady ne.
Tak jo. Byly odemčené nové kontrakty. Vybereme peníze. Tyhle 35 tisíc musíme utratit někde. A mrkneme se rychle, kam potřebujeme se dostat. Takže. Jelikož tady máme Romulovo doupě, což jsou ty katakomby, takže se vypravíme nejdřív tam. Vypravíme se tam rychle, protože to vezmeme přes ty naše tunely. Jeden se nachází přímo tady v tomhletom našem asasinském doupěti, takže to vezmeme přes to doupě, nicméně pošlem dál další asasíny nebo rekruty na další akce. Což si dělám přes tuhletu mapu. No, vlezli jsme na stůl, co? Asasíni. Pohoda, neskapali. Ne. Tak, tyhle ty mají taky level, paráda, tady jeden se teda nenaxpil. Tyhle tři dovednosti rovnou, pěkný. Tyhle, co ty už všechno mají? No, to není špatný, sakra. Pěkný, to se mi líbí. Kontrakty a vezmem si třeba Řím, co tady máte dobrýho. Co tohleto? 13, 1, 2, 3, 4, 5. Mrknem si, kolik to dá celkově. Tak to ne. Takhle tam pošlem všechny tři a tady by se mohli poslat tyhle ty topový řízky. Se s tím nějak už stejně poperou a my jsme dostali pírko, takže ho rovnou flákneme i sem. Jo, těch pírek už bychom taky mohli mít docela dost. Možná nějakých 6. A tady máme ten náš rychle cestující. Ten náš tunel. No. A já si myslím, že by to měl být tenhle ten. Ne, kasárny to určitě nejsou. Jo, to je kasárna. Tady ne. Tohle to si myslím, že to teda bude. Přece jenom nebudeme se tahat takovou cestu, že jo, kvůli tomu, že teda budeme navštívit to Romulovo doupě. Což jsou ty katakomby, kde bereme ty klíče, aby jsme odemkli tu naší speciální zbroj. Jo, tamhle přímo to je. A zrovna tady máme i znak Leonarda, takže to... Možná bychom mohli jít k Leonardovi nejdřív nakoupit ty věcičky, když jsme tady a potom vlítneme. Byla uložená tržba, co to je, když jsem před chvilkou vybral prachy. A hele, máme tady i ta. Tak, to je, osvobodíme. Tak co myslíte? Ty vole, to se ze mě děláš prdel, ne? Takový tři útoky. To si, jo, já nemám náboje, no, tak nic, no. Takže nejdřív to vidím tady na to. Sakra, teď by se mi hodili ty asasíni. Bych použil tu bouři, šípů, nebo šípou bouři tohle. Ty krávo, jak mě natáh takový. Pěkně, to tady je těch burců, ale...
hospitality, boys! Ježíš, toho budu přirubat půl dne. Jo, a já nemám ani nic jinýho. Ale já co takhle odběhnou dál? A on jako nehodí nic? Do prdele. Nazdar. Pojď to. Hrozný. Tu 1600, to je hodně slušný. Musíme jaký strnovou, ale to už máme skoro plnou. Už máme skoro plnou známost. Pojď. Oh, buzerant skurvenej. Pojď sem. Ježíš, neuskakuj furt jak buzerant. Stejně to teď koupíš, no. A co ty, blbečku? Jsi teda pomoh. Ježíš, to je. Nazdar. Zas zdržujou. Dementi akorát. A sakra, teď jsem si vzpomněl vlastně, že se ještě potom k těm frantíkům stejně musíme vrátit, protože tam máme ten symbol, že jo. Teď jakoby víme, kde se nacházejí oba dva poslední symboly. Teď záleží teda jenom je najít. Už jsem chtěl skočit dolů. Ještě jsem se zamyslel nad tím, co jsem to chtěl ještě říct. A tudíž jsem teda neskočil, protože to bych musel jít znovu. Ale to fakt ne. Tak jo. Další čtvrť Borgiu je teda osvobozená. Koupíme tady tyhle ty krámy. Támhle je Leonardo, támhle máme Říska, který můžeme osvobodit, což je paráda. Budeme se trošičku chvilku pohybovat tady po té mapě, protože bohužel, co se týče příběhu, tak postupujeme docela hodně rychle. Až tak rychle jsem nečekal, že budeme postupovat, tak to trošku zbrzdíme, aby nám to ještě na pár tů dalo. Přeci jenom takhle rychle to dohrát, to asi nikdo nechce. Neříkám teda, že jsme úplně u konce, to ještě jakoby máme menší rezervu, tam máme. Ale jistota. Pěkný, tak se mě právě zabili našeho Říska, kterýho jsem potřeboval. Tak jo, no. Tak nic. Koupíme tady stáje. To jsou paka. Ale co, s tamhle směrem, jakoby k Leonardovi má být další cápek, tak aspoň že tak. Zastavíme se teda, hele, tuhlička. Zastavíme se i u kováře, protože potřebujeme doplnit munici. Přece jenom okolo tyhle ty obchůdky, které tady chátrají, to se divím. Že to nevzal Borgia pod sebe, tyjo, to kdyby mu platili takovýhle daně, to by bylo určitě cool. Takhle to koupí jeden soukromník, což jsme my, že jo, a nazdar. Takže munice, vrací nože. Máme stejně peněz, tak si to už můžeme dovolit. Pohoda. Zbroj.
Už můžeme koupit ty plátové věcičky, jo. To proč ne? Mhm, a peníze máme ty tam. Wow, už to vypadá. Už to vypadá líp, ta zbroj. A tady by mělo být ještě někde obchod s uměním, ne? Jo, takže... Tak koupíme nejdřív obchod s uměním a pak půjdeme zachránit toho občana. No, to už přes tisícovku, tyjo, stojí obchod, to není zrovna dobrý. No, potom ještě taky zkusím navštívit banku. Co mě na to řekne, že budu chtít prachy. Co tamhle jsme měli někoho jako cíl? Co to bylo? The liberation of Roma has begun. Grazie for my life. You have shown what these degenerates lack. The qualities of a true leader. Jasně, že tě vezmeme s tebou, neboj se. Co to má být? Jo, to bude asi úkol. Ne, to je svědek. Tak jo, tak toho ještě necháme. Máme 5000, tamhle jsme koupili banku. Takže mrknem se na to, protože jsme utratili pár tisíc za tohle, hele. Paká, tak ho zrovna vezmem. Pár tisíc jsme utratili za tohleto vylepšení naše. Tak se mrknem, jestli tam třeba nebude něco navíc. Trošku teda lítáme sem a tam, je to trošku chaotický, to uznávám. Ale... Snad teda tady budou peníze, ať tam jsou. Tak nejsou, tak nic. Tak jdem za Leonardem a koupím nějaký věci aspoň. Ať to už máme konečně za sebou. Vlastně dokončili nějakou cestu. Nebo aspoň nějací se vrátili, takže možná, kdybychom ještě počkali pár vteřinek, tak by se vrátil i zbytek a mohli bychom ty peníze, že jo, z nich dostat. Nazdar. Ezio, the French are pulling out of Roma. The Baron de Valois was found murdered within his own camp. Could it have been an assassin? There are rumors which favor such a theory. Never listen to gossip, Leonardo. It could get you into trouble. Good advice. Tak co, něco na koupi, ne? Dvě čeple můžeme jen koupit, tak jo, a koupím aspoň tohleto. I will return shortly. Ty boty, co máme, ty pají krutě. Tak jo, tak máme aspoň druhý Hidden Blade, což je pohodička. I can kill double the guards. Jo. Tak rovnou bychom mohli použít... Ne, kašte na to. Teď se jdem vydat do toho... doupité Romulova. No, 8000, paráda. Takže to rovnou vybereme. Vezmeme ty katakomby a vrátíme se zpátky za Leonardem, aby nám udělal další vylepšení. Asi tu rukavici bychom mohli koupit možná. A nebo ne. Kašlem na něj, koupíme ty plátový lokty. Zbroji. Ale ty už můžu koupit i... Jo, takhle. Plátový stojí 5000. 5000 to by mě mohlo dát na všechny, aby jsme měli zbroje úplně kompletní. Jo, dá to. Což je krása. Tyhle ty nejlepší nárameníky a Chris vlastně chce už úkol splněnej, takže to necháme na díl. A vezmeme teda tenhle ten úkryt. Jenomže bohužel náš čas se nachýlil, co se týče tohohle videjka, takže tímhletím úkolem my začneme, nebo doupětem my začneme, jenom si dostanu. Skočíme to takhle. Začneme příště. Nějak se nejdřív k tomu dostaneme před jakoby tu interakci s tím. Aha, tak to bylo docela zbytečný, že jsme sem padali, protože teďkon sem spadnout nepotřebujeme, že jo, to potřebujeme si nějak zachytit, takže
Takže to zas musíme vlíct nahoru. Ježišmarja, to je taková ztráta času tohleto. Proč tu sem cestu sem teda vůbec dávali? Takže, to vezmeme tady tudy. Takhle pěkně. Tady to přeskáčem. Nic, necháme to tady, protože tam určitě bude těžký se dostat, takže se vrátíme pěkně sem, aby to bylo vidět, kam se chystáme jít, což je támhle to. Takže já doufám, že se vám dnešní díl líbil, nezapomeňte ho ohodnotit, taky nezapomeňte sledovat naše webovky www.jaknahry.cz a mise byla úspěšná, což je paráda. Dál můžete sledovat naše facebookové stránky či YouTube channel, tam se můžete dozvědět nějaký info navíc nebo zkoutnout naše novější či starší videjka. No já se vás těším v příštím díle, takže mějte se.